Servus lidi, vítám vás u další videa ze hry Shakes & Fidget, no a dneska se podíváme na to, jaký je rozdíl v příjmu Goldu a Expu mezi levely 580 a 523, s tím, že si to porovnáme se simulací, o které bylo minulé video, a vlastně zkusíme vyhodnotit, jestli a za jakých podmínek budu schopný zdolat stinného dia do levelu 600. Nebudu to nějak kecávat, pojďme rovnou na to, podíváme se, kolik Expu a kolik Goldu mi dávají jednotlivý herní mechaniky na obou postavách, já pak udělám touhu, což samozřejmě tady v tom videu nebude, abych vás zbytečně nezdržel. A pak si to nějak vyhodnotíme. Takže začneme od spodu. První, co dává Goldy, tak je samozřejmě doktor Abavu, ať už nějaký item, případně teda elixír, který pak můžete prodat, nebo hodiny, které vám padnou, a nebo přímo Goldy, to kolik za danou věc, respektive kolik dostanete tady jakoby za single gold, a tady ty tři zlatý cihličky, pokud máte v kalendáři, tak se dají vypočítat skrz Sofitools, na to jsem taky dělal video, takže se taky když tak mrkněte, výsledky vám tady potom pro danou postavu, když tak hodím. Můžeme se podívat na kolo štěstí, tady samozřejmě dostávám nějaký expy prostě uměrný svýmu levelu a goldů dostávám klasicky 15 milionů, s tím, že políček je tady 10 a goldy jsou tady jednou, s tím, že točit můžete 20krát, takže logicky to znamená nějakých 30 milionů goldů každý den. Plus, teď nevím, jestli to dává 15 nebo 16,5, ty vole, tak jsem úplně se zasekl, tak to se omlouvám, když tak, s tím, ale vy jste to samozřejmě viděli, s tím, že můžete ještě prodávat itemy, které vám padnou, takže je to rozhodně víc jak 3 staty denně. Další věc, která dává expy, tak jsou cechovní souboje, já jsem se schválně koukal do cechu, aby já to nezapomněl, cechovní souboje, uložil jsem si tady, kolik mi dal expu dnešní cechovní souboj, ve kterých jsem si dokonce zabojoval proti Monkey Punkymu, ačkoliv mě vypl v zásadě na jednu ty vole, tak to nás tady dobře posekal, OK. Tak to jsem nečekal, v Monkey Banky docela zářil tady. Každopádně jsem za tento svůj chabý výkon dostal 2,4 milionů expů, s tím, že útočí se většinou dvakrát denně, takže dalších 5 milionů expů můžu získat jenom z cechovních soubojů, což pravdě není úplně málo, až uvidíte to v porovnání s dalšíma mechanikama, kolik mi dává expů, tak 5 milionů expů denně na tomhletom levelu není vůbec špatný. Další věc, který můžu dostat goldy a expy, začneme tady v pevnosti, tak expy samozřejmě z akademie, na tomhle levelu je to 126 nebo 127 tisíc expů za hodinu, což dělá přibližně 3 miliony expů denně, což je relativně zanedbatelný, ale nebo je to pořád méně než ty cechovní souboje, ale jako poznáte to, když se ty efekty nasčítají, tak to poznáte ze všech těch mechanik. Zlatý důl mám aktuálně na úrovni 94, to znamená ještě ne na stovce, a dává mi aktuálně 16,6 milionů goldů za hodinu, což je přibližně 400 milionů goldů denně. To už je jako fakt hodně, je to velký procentuální příjem goldů z celého toho příjmu vašeho denního. S tím, že kdybych ho měl na stovce, tak by mě dával už nějakých 18,5 milionů dokonce na tomhletom levelu. To znamená, ještě nějaký 2 miliony tady tratím na špatně vylepšeným dolu, který už bych asi měl mít na stovce, kdybych celou dobu aktivně hrál, což víte, že jsem měl nějaký pauzy. Takže tady ještě 2 miliony ztrácím, což jakoby 2 miliony za hodinu je 50 milionů denně, což je 5 statů denně, což vám přijde, že není úplně moc, ale pak si to vynásobíte a zjistíte, že je to skoro 2000 statů ročně a to už je docela hodně. Takže musíte to prostě brát z perspektivy, z té dlouhodobější perspektivy. A další věc, která samozřejmě vydělává Goldy a XP, je Adventuromat, tak pojďme se podívat, kolik mi dá Adventuromat, nebo 20 touhy v Adventuromatu, kterou získáváte vlastně každý den automaticky na levelu 580. Vidíte, že to je 2,3 milionů expů, což je přibližně jako jeden cechovní souboj. Byly to 3 questy, takže 32 hlasů a 43 milionů goldů obecně z toho Adventuromatu máte jakoby větší poměr expů vůči goldům, jo? Že kdybyste v normálních expech, v normálních questech měli udělat 2,3 milionů expů a jeli u toho na goldy, tak rozhodně za tyhle ty expy získáte víc goldů z těch questů, než tady v Adventuromatu, takže pokud jedete gold challenge, nebo se snažíte minimalizovat příjem expů, tak Adventuromat se úplně nevyplatí, záleží jak striktní na to jste. Tak, podzemí mazlíčky tady rozhodně řešit nebudeme, můžeme se prknout, co čarodějnice chce, pásky, tak já bohužel nemám a žádný itemy si neschovávám, protože mám rád uklidnout ve svém inventáři. Každopádně arena na level 580 dává, pozor, pozor, nějakých 344 tisíc, takže krát 10 je to zase nějakých 3,5 milionů expů. Vidíte, že to nominálně není
skoro nic, ale když se to pak nasčítá, tak už to může být třeba 20-30 milionů tady z těch bočních aktivit, bočních mechanik, takže to může udělat docela velký, dělá to docela velký rozdíl. Velký rozdíl, nebo to ten hlavní, jeden z hlavních příjmů expů na těch vysokých levelech je i denní mise, kde já tady za 16 hlavou hydru máme aktuálně, vidíte, bonus 400%, za každou hlavu hydry je 25% k tomu, tak získávám 17 milionů expů, což je fakt hodně. Akorát teda tu denní misi ještě nemám udělanou, ale věřím, že mi stouhy padne dost itemů na to, abych ji mohl udělat. No a u kostkaře já teda osobně jedu buď to krystaly, anebo goldy, nic jiného mě vlastně nezajímá. Dovedu si představit, že většinu z vás zajímají i třeba hodiny, ale jinak na těch vysokých levelech prostě suroviny už většinu nepotřebujete. Takže a výborně goldy, takže 3 goldy, 3 goldy mi dají 2,5 milionu goldů. Čtvrý by byl pětinásobek a kdyby mi padly patery goldy, tak je to pětinásobek, to znamená nějakých 25 násobek, to znamená nějakých přes 60 milionů goldů, což už je fakt dost. Na to, že tady jenom prostě hází ty kostkama, je to fakt jen boční aktivita, ale samozřejmě teďka od té doby, co změnili příjem krystalů tadyhle z těch věcí z eventů a hlavně z kostkaře, tak se podle mě mnohem víc vyplatí ty krystaly, minimálně pokud vám jako záleží na tom, jak máte vylepšený itemy, což by mělo, protože ono to taky potom ve výsledku udělá docela rozdíl na těch itemech. Tak mrkneme ještě tady na pár, úplně pár questíků, abych vám vlastně vysvětlil moje strategie na přijímání expů questů. Vlastně tady na S15 je jediný, co já se vlastně snažím, protože tady ze skoro z každého questu delšího jak 5 minut mám už 16,5 milionů goldů, tak se snažím vybírat questy co nejkratší, vlastně orientuju se jenom podle délky questu a pokud mám na výběr mezi dvěma questama stejné délky, tak samozřejmě beru ten, kde je víc goldů v první řadě a v druhé řadě koukám na, tak teda taky na XP, že jo, protože zatím ještě tady gold challenge nejedu, ale když to jsem chtěl říct, a taky koukám na to, jestli ten quest už defaultně vám nabídne nějaký item, protože pokud jo, tak se to prostě 2,5 milionu goldů, což je dost a většinou ten, jakoby, ten druhý quest vám to nevyváží, že by měl o tolik víc expů, takže je dobrý brát ten quest, kde už je nějaký ten item, protože nic jiného vlastně jako ani mazlíčkovský žrádlo vás nezajímá, protože většinou už mazlíčky máte hotový nebo skoro hotový, takže vlastně tak, jak jsem to vysvětlil, prostě co nejkratší questy. Pojďme se ještě pro srovnání podívat, kolik nám tadyhle ty boční mechaniky denní rutiny dávají na levelu 523 na V45. Opět tady roztočíme kolo, tady mě bude padat asi tady mě padá samozřejmě jako víc expů, ale goldů samozřejmě padá pořád 15 milionů teda, takže 300 ty denně průměrně. Teďka mi myslím padly 3x ty goldy plus itemy, takže je to vždycky víc, nebo průměrně je to víc jak 3 staty denně, teď řekněme 3,5 statu, takže to by mohl být takový dlouhodobý průměr. Tady mě velmi zajímá, kolik mi dávají souboje v no, cechovní a je to míň, což je zajímavý, že se jakoby expy, který dostáváte za cechovní souboje, zvyšujou s levelem, tyjo, tak to je pro mě úplně nová informace, můžu tady mrknout a to je úplně to samý, takže jako myslel jsem ten samej, jo, je to furt velmi podobně, tady trošku míň, ale to jsem byl možná ještě level 522, takže za souboje cechu dostáváte XP podle, počkej, tady jsem dostal na 2 miliony, what? OK. Nezáleží asi, tady jsem nezostal nic zase, nebo už se mi to asi neukazuje, zajímavý, tady najednou mi skočilo prostě 2 miliony expů, nevím co to bylo za harakiri, myslím, že no, už to skoro vypadalo, že dostáváte expy podle vašeho levelu, ale je tady v tom nějaká odchylka, takže ono je stejně, jako jsou to 2 miliony expů nebo 2,5 milionu expů, není to takový rozdíl, ale teďka mi to teda udělalo trošku mi to zamotalo v tom, co jsem si, trošku mi to zamotalo v tom, co jsem si myslel, jo. Tak, z akademie na levelu 523 získáváte 200 000 expů denně, což je přibližně to trošku méně jak 5 milionů denně, 200 000 za hodinu, promiňte, jsem řekl asi denně, tak jsem myslel za hodinu, s tím, že tady zlatý důl mám na úrovni 53, což si myslím, že je takový průměr na ten můj level, protože jsem to vlastně stavěl od začátku, jakmile to šlo, neskypoval jsem nic, takže si myslím, že na podobným levelu budete mít velmi podobný zlatý důl a tady je obrovský rozdíl, protože to dává jenom 4 miliony goldů za hodinu proti 16,5 na S15, takže denně to udělá kolik?
100 milionů oproti 400, což je prostě fakt velký rozdíl. Mrkneme se na Adventuromat, ten by mě tady měl dát míň goldů a víc expů, předpokládám, dal mi 5,5 milionů expů, tak to je zásadně víc jak na S15. A samozřejmě ten Adventuromat má ještě taky nějaký rozptyl, jestli vám to hodí jakože quest na expy nebo quest na goldy, ale jako to, v zásadě to jako ukazuje to, co jsem si myslel, že goldů dostávám míň, ne o tolik, a questů teda zásadně víc, protože jako o 60 levelů menší postava, není se čemu divit. Tak, podzemka, mazlíčky, tady zase nic, hádám, že čarodějnice, a můžeme hodit amulet za 5 milionů, tak to mě velice potěšilo. Tenhle ten item bude možná na, ano, ten bude na rozebrání, takže ten rovnou rozeberu. Jinak na S15, ale to tam už jsem jako vysoký level, takže tam rozebírám třeba, tady itemy za 2,5 milionů rozebírám, když dávají více jak 350 krystalů, přibližně. A tady rozebírám itemy za 2,5 milionů, když dávají 270 krystalů, něco takového. Samozřejmě někdy vám těch itemů padne málo, rozebíráte prostě třeba i horší itemy, někdy vám jich padne moc a můžete si vybírat, případně si nějaký odložit na další den. Samozřejmě je nejlepší rozebírat itemy, které se prodají za 1 000 000 nebo 1 250 000 a zároveň dávají nějaký aspoň trochu rozumný množství krystalů. Takže toť ohledně rozebírání. Tak, tady ohledně, jasně, tady se jenom podíváme, kolik tam dávají souboje. 381 tisíc expů, což není vůbec velký rozdíl, ani když se to vynásobíte 10 za 10 soubojů denně, oproti té S15, kde to bylo asi jenom o 35 tisíc expů míň, takže to je úplně zanedbatelný rozdíl. Relativně rozumný rozdíl už je tady za denní misi, poraz nájemného, promiňte, nájemného vraha třikrát, škoda, že tady žádní Freel, wow, oku, ty jsi skoro jak Free, vole, tak za skoro ukradnutí Niku se ho tady třikrát sejmeme, abych se pomstil za Freeho. A teda 13,5 milionu expů doma, s tím, že tady máme teda jenom 10-hlavou hydru oproti 16-hlavé na S15. A mrkneme ještě na kostkaře, tady je to vlastně stejná strategie, tady už by se mi možná trošku hodilo sbírat nějaký hodiny, protože ne, že by docházeli, ale teoreticky dojít můžou, ale a výborně, jo, to jsem úplně zapomněl komentovat, takže jsem dostal nějakých 1,3 milionů nebo 1,4 milionů goldů za 3 kostky a 7 milionů za 4 kostky, pak by to bylo 35 milionů za 5 kostek, což je o dost míň než na S15, ale samozřejmě jakoby v porovnání s tím, kolik dostáváte z jiných jako mechanik herních, tak je to zanedbatelný rozdíl, tak a já tady samozřejmě zase preferuju krystaly, protože goldy jsou fajn, ale prostě těch krystalů dostáváte v poměru k tomu, kolik můžete dostat goldů, tak těch krystalů dostáváte podle mě mnohem víc. Ještě mi napadlo, že jsem, ještě si uděláme tady zbytek, podíváme se na ty questy, jak mi tady teďka padají, a pak se mrkneme ještě na hlídku, to je vlastně poslední věc, myslím, kterou jsem zapomněl ukázat, kolik dostávám goldů, takže tady už teda trošičku se snažím přemýšlet nad tím, samozřejmě rozhoduje délka questu, ale například pokud by mi teďka padl tady na ten quest 2,5 milionu goldů a druhý by mi padl 5minutový quest, ze kterých já naprosto běžně dostávám 16,5 milionu goldů, tak samozřejmě to jako vezmu ten 5minutový, protože jakoby je nulová šance, že bych za 2,5 minutový quest dostal tolik goldů, aby se mi to dorovnalo, to by ten quest musel být červený a musel by dávat dvojnásobek goldů a ještě být na goldy, no prostě malá pravděpodobnost. Takže tady špekuluju, často vybírám mezi 2,5 a 5minutovýma questama, které se mi vyplatí víc. Občas se i stane, že mám třeba 5minutový quest, který dává fakt mega málo goldů, a pak mám 7,5 minutový, který dává maximální množství goldů, tak tam už je to takový trošku komplikovanější. Uvidíme, ještě schválně udělám pár questů, jestli se, tady mám třeba jako 16,5 milionu goldů plus item, to je dohromady 19 milionů goldů z 7,5 minutového questu, ale já si furt myslím, že když tady vezmu 2,5 minutový, tak mi ty questy nakonec padnou lepší, to se ukázalo, viděl jsem na to nějakých kolik, no, pár milionů goldů, ale prostě jako milionek k milionku, když to takhle uděláte 5krát během té touhy nebo 10krát, tak už můžete mít prostě každý den o nějaký 2-300 navíc a víte jak, 2-300 navíc krát 365 může být klidně 1000 statů ročně. Navíc jenom za to, že přemýšlíte nad tím, jak vybíráte questy, takže rozhodně všem doporučuji. Zbytek touhy si udělám sám,
S tím, že jsem se zapomněl podívat, kolik jsem měl na začátku goldu, předtím, než jsem začal kletu touhu na 15, tak to jsem naprostá guma. Každopádně, ještě se podíváme na hlídku, tady dostávám 55,5 milionu goldů na level 523 a na S15 je to už skoro maximum, dostávám 98,8 milionu goldů za 10 hodin hlídky, s tím, že na levelu 582 je u hlídky cap a budete dostávat 10 milionů goldů, to znamená jeden stat za hodinu, nebo prostě taky jako 10 statů za 10 hodin. Takže to by byl takový krátký náhled, já si doklikám touhu a zjistíme, jak na tom teda jsme, s tím, že potom přečteme všechny ty mechaniky, které se v průběhu dne nasčítají a podíváme se, kolik goldů jsem schopnej za jeden den naklikat. Tak jo, moje touha je u konce a můžu vám říct, že jsem během touhy získal tady na S15 26 milionů expů a 125 statů, respektive 1 250 000 goldů. Zahrnuje to teda i následný prodej itemů, který mi padly. S tím, že mi tady padaly relativně rozumné questy, nestalo se mi snad ani jednou, že mi padly 3 desetiminutové questy, nebo možná jednou, ale tady na S15 to byly fakt moc hezký questy. S tím, že na V45 jsem získal 36 milionů expů z touhy, to znamená o 10 víc. S tím, že jsem naklikal, nebo získal jsem 880 milionů goldů z touhy a tady ty questy byly o poznání horší, mnohokrát se mi stalo, že mě přepadlo, třeba pětkrát se mi stalo, že jsem měl samý 7,5 minutový questy a musel jsem se vybírat prostě z questů, ve kterých zjevně přetýkaly goldy a kdyby mi prostě popadaly 2,5 a 5 minutový, tak bych těch goldů mohl mít i víc, tím, že mi tady popadlo pěkných pár itemů na rozebrání, zítra je event rozebírací, takže to určitě využiju. My se ale pojďme podívat teďka na výsledky simulace, ať to trošku srovnáme. Nahoře je simulace S15, dole V45. Jak jsem říkal, na S15 jsem naklikal 125 k statu, s tím, že jsem měl velmi hezký questy. Tady mi to ukazuje, že můžu naklikat 120 na levelu 580, což víceméně sedí. Gold pit, tam jsme se o tom bavili, přibližně 400 milionů goldů. Možná jsem to blbě spočítal, možná to je dokonce 420, takže why not. Time machine, viděli jsme 50 milionů goldů, tady mi to ukazuje 4, záleží asi, jaký vám to nalosuje zrovna questy. Kolo štěstí, samozřejmě zase 4 staty, protože vám dvakrát průměrně padnou goldy. Plus tomu nějaký itemy, který pak můžete prodat, kalendář víceméně za jeden den nic, tam akorát když vám padne nějaký třeba hodiny, 10 hodin, který můžete prodat, nebo elixír, nebo co ještě tam může padnout, nebo právě jednou za čas i ty nějaký konkrétní goldy. Tady je docela zajímavý hlídka, tady to ukazuje, že bych měl získat 23 statů, to znamená 230 milionů z hlídky, což ale znamená, že bych musel hlídkovat 23 až 24 hodin. Myslím si, že až budu level 582 a bude tam jakoby ten příjem z hlídky 10 milionů goldů, tak to bude ukazovat 24 statů, to znamená, že bych hlídkoval prostě celý den, což jako reálně nikdo nedělá. Průměrně hlídkujete tak 20, takže oproti v té simulaci si musíte minimálně 4 staty, nebo 2-3, záleží, jak moc jste dochvílní s hlídkou odečíst kvůli tomu, že prostě nebudete hlídkovat celý den. Prodej gemů vytěžíte podle mě, taky nebudete těžit prostě 4, každý 6 až čtvrt hodiny, budete těžit podle mě 3 denně, nebo minimálně já těžím průměrně 3 denně, takže musíme počítat s minus 5 staty už dohromady, nějaký prodej itemů, zase nešetřím s itemy do čarodejnice, takže za ten prodej itemů nebude 6, ale bude třeba 4, protože průměrně, když máte 45 míst, ona rozebírá 9 různých věcí, tak můžete, no a plus ještě třeba druhý já, možná i no, pomocníci asi ne, tak můžete mít u sebe třeba 50 itemů, řekněme, a ona si jich vezme 9, tak dejme tomu, že 5 až 6 itemů můžete prodat místo 2,5 milionů goldů za 5, což vám dá prostě 1,5 setu navíc, prostě kámo. Zasírat si inventář obyčejnýma itemama na proplachování čarodějnici má absolutně nulový efekt. To jsme si ukázali už v tom minulém videu, tak se když tak podívejte, tady budete mít někde odkaz připnutý, takže to není žádný velký rozdíl a kostkař jako ten jeden stat si myslím, že už velký rozdíl nedělá. Takže tady ta simulace je docela přesná, kromě toho, že já jsem získal víc goldů z touhy, ale zase nemůžu dolík získat z hlídky, tak je to velmi přesný a myslím si, že těch 190 až 200 statů denně získávám relativně pravidelně. Co se týče expů, tak jsem získal mnohem méně z questů, protože jsem fakt jel jako tryhard na goldy, když tam bylo víc expů, tak jsem prostě vždycky jsem se rozhodl prostě pro goldy, což si myslím, že je správně, samozřejmě. Denní mi se tam taky dává nějakých 17 milionů místo 20, ačkoliv jsem tady správně nastavil hydru, tak tady ukazuje trošku víc z nějakého důvodu, jinak je to tady všechno v pořádku a jak vidíte, tak prostě maximum většinu mi průměrně expů mi průměrně dá prostě kalendář, protože tam dostanete každý 20 dnů, dostanete 1,5 miliardy expů z
kalendáři, jakoby z dokončení levelu, plus tam jsou ještě jakoby expy navíc občas, takže na těchto těch vysokých levelech fakt kalendář dělá hrozně moc, ale jako vemte si, že kdybych chtěl jet tu Gold Challenge, já vlastně, abych zdolal stinnýho dia, tak potřebuji naklikat do levelu 600, pokud ho chci dozvat pod level 600, přibližně 80 000 statů s tím, že přibližně 8 000 už mám teďka našetřeno. No a já jsem vlastně za quest získal nějakých 26 milionů expů, tady to ukazuje 35, můžeme počítat klidně s těma 35. Arénu, kdybych potřeboval jít Gold Challenge, tak nepojedu, Daily si vybírat nebudu, Akademii vybírat nebudu, Time Machine klidně můžu, to jsou 2 miliony expů, to prostě není žádný velký rozdíl. Kolo štěstí si myslím, že se pořád vyplatí, protože za dostanete jakoby, moment, to je wheel, dostanete, no prostě relativně dost statů za to, jak málo dostanete expů, takže kolo štěstí já normálně budu dál dělat, kalendář nic, ten samozřejmě vybírat nebudu, akorát prostě na goldy, co se dá prodat, tak měli tam potom nějaký expy, tak to vybírat nebudu, to je ten hlavní goldový příjem, bohužel se nevyvaruju, abych jsme fightili s guildou, takže to bude jako furt příjem expů, ale znamená to, že já prostě denně třeba přijmu řekněme 40 tisíc expů a, promiňte, 40 milionů expů a naklikám 200 statů přibližně, což znamená, že za že 80 tisíc statů bych naklikal za 400 dní, no a za 400 dní, vlastně když jeden den mám 40 milionů expů, velmi přibližně, tak za 400 dní by to prostě pořád nebylo dost. Bylo by to přibližně, že bych udělal 10 levelů, což je úplně v pohodě a tak jsem si počítal, že bych s tou Gold Challenge, Gold Tryhardem na doklikání statu začal v levelu 590. No a já bych vlastně od toho levelu 590 do levelu 600 byl schopnej naklikat celých těch 80 000 statů, kdybych jel tady tu Gold Challenge s tím, že můžu mít furt očarovaný itemy, můžu mít furt prostě runy na XP, akorát prostě nebudu vybírat tady ty akademie a kalendáře a takovýhle věci a pořád budu schopnej naklikat celých 80 000 statů za 10 levelů, což se ani nebudu potřebovat, protože nějakých třeba 20-30 000 statů neklikám vůbec do toho levelu 590, takže úplně bez problémů budu schopnej, pokud pojedu Gold Challenge, zdolat dia skinnýho do levelu 600, problém je, že to bude trvat rok, protože těch 80 000 statů se samo nenakliká. No a co se týče V45, simulace versus realita, tady ta odchylka není zas tak velká, protože hlavně ta hlídka, že jo, nedělá ještě takový rozdíl. Z questu já jsem získal 88 statů versus 95, jak jsem říkal, nepadaly mi úplně ideální questy. Tady jsem teda z expů jsem získal 36 milionů místo 49, tady to opravdu vypadá, že ta sen simulátor trošku nadsazuje příjem expů, který můžete získat speciálně z a i z denní mise, jsem myslím získal 13 a tady to ukazuje 15, takže z denní mise a z questu, takže s tím trošku obezřetní, kdybyste se chtěli vypočítat, za jak dlouho budete level XY, tak myslím si, že to tady trošku přidává. Ale samozřejmě, vy budete do toho dělat ještě podzemka, hlavně na levelech prostě nižších než 500, tak budete dělat hodně podzemek ještě pořád relativně, takže tam vám to zase nějaký expy boostne. OK, já myslím, že mě to jako analýza naprosto stačí, tak doufám, že i vám, pokud je tam ještě něco, co jste vypozorovali, nebo něco, na co byste se chtěli doptat, tak se mě rozhodně zeptejte v komentářích, doufám, že vám tady to video přišlo užitečný, abyste si udělali představu, jak to tak chodí s příjmem Goldu a Expu s růstajícím levelem. Bohužel nemám třeba level 450, abych vám ukázal, jak to chodí tam, protože na level 450 se většinou teďka přepíná z Expu na Goldy, pokud chcete jet co nejefektivněji třeba na novém serveru, tak takovou možnost já bohužel nemám. Každopádně i tak doufám, že to bylo užitečný a my se uvidíme u dalšího videa, který bude ještě tenhle týden, myslím, a který bude rozhodně herní. Takže se těšte, a tím myslím opravdu herní, nejenom, že tady odklikáme pár věcí denní rutiny, ale opravdu si zahrajeme a zaláme si nějaký pozemka. Takže těšte se, mějte se krásně a zatím čau.